Já bych vlastně přála každému, aby si tohle to prožil. A nejlepší by bylo, kdyby se to učilo už na školách, aby ty lidi byli naplněni klidem. Život před a po kurze u Denisy a Richarda sa musí povedať, že to je život pred a po, pretože naštartuje úplne iné vnímanie, cítenie seba samého. Aspoň u mňa to tak je a tým vlastne sa zmenilo veľmi veľa u mňa, čo sa týka pracovnej oblasti, vzťahu k peniazom. Napríklad, že nepracujem viacej, skôr naopak, pracujem menej a mám viacej peňazí. Samo sa pýtam, ako je to možné. Vzťahu v intimite s partnerom, vzťahu s mojou dcérou, ako je tam veľmi veľa úrovní, ktoré sa hlboko, intenzívne, ale nenásilne menia. Proste ty nástroje, ktoré nám tady byly ukázané, tak sú bezesporu silnýma věcma, ktoré každej, kdo by to chtěl poznat, tak implementuje v životě tak zásadně, že už je to potom neodmyslitelná součást jejich života a je to prostě jenom radost. Kurzy Denisy a Richarda mě hodně posunuly vlastně v mojí životní cestě k sebepřijetí a sebepoznání. Hodně mě vlastně otevřely možnosti prožitku svého těla, o kterých jsem vlastně neměla dřív ani ponětí, co všechno to tělo může prožívat, co všechno můžu cítit. A vlastně se to odrazilo nejen jakoby ve fyzických prožitcích, ale vlastně i v mých osobních vztazích, mezilidských vztazích. Takže v podstatě tyhle ty kurzy otočily můj život o 180 stupňů a hodně zvýšily kvalitu mýho života i prožitků a i osobních vztahů. Přineslo mi to hodně změn, co se týče mýho vnímání těla a mých hodnot a na základě změn, které se dějou ve mně, se pak velice jemně dějou změny i v mém okolí a cítím, že to je ta správná cesta. Richard je pro mě taková velká osobnost. Doopravdy moc ráda poslouchám jeho přednášky, protože jsou zajímavý, jdou přímo k tématu. Je vtipnej, je tady okolo spousta zábavy a na druhou stranu ten kurz mi přináší takový bezpečný prostředí, že vlastně i s ním se cítím nesmírně bezpečně. Na Denise se mi líbí, že do výcviku vnáší klid, jemnost, porozumění a zároveň je tam cítit vlastně hluboká, na vlastní kůži prožitá praxe. Oni mě ukázali úplně jiný svět, úplně jinou cestu, něco tak novýho, že jsem si to ani nedovedla představit. To sice ve mně pracovalo dlouho, ale asi to byl ten největší zlom pro můj život, nastoupit na tuhle cestu a dráhu, která mě v mém případě určitě zachránila život. Z uzavřenosti jsem se dostala do své otevřenosti a autentičnosti a za to jsem vděčná, protože žít otevřenost a autenticitu, to je tak velká svoboda, že to se prostě musí zažít. Můj život před kurzem byl utápění se prostě v myšlenkách, které neměly konce. Byl to takový ten smutek a frustrace s agresí a s tím, že prostě je tam nějaký to tušení, že přece tady někde něco musí být jako zatím. A pocit po kurzu byl ten, že to tak je a že to něco zatím je ta radost a to potěšení, který prostě každý asi člověk hledá. Takže takové naplnění jako štěstím a ta radost, že to je všechno možný. Můj asi největší úspěch pro mě je, že se cítím sama v sobě,
že se cítím jako ženská a že jsem úplně úžasná. A vím to já a jestli se to někdo jiný nemyslí, tak mi to nevadí. Jděte do toho určitě, zkuste to, protože to objevíte ten největší dar, jaký prostě můžete objevit. Jo? Objevíte sami sebe a objevíte svoji esenci a do toho.